Nazdar. No, nazdar, Tibore, to jsem já, Leoš. Doufám, že máš pro mě dobrý zprávy. Jinak by se tvoje milá asi neměla moc hezky. Mám jenom ty nejlepší zprávy. Jarin je stabilizovaný a vypadá to, že z nejhoršího je venku. To rád slyším. Vidíš, stačí být rozumný, postarat se o blížního svého.